jak tam dbají na cyklostezky a na tohleto, ta Jihlava s těma svýma 400 metrama nebo Náhodou k nám do Pístová je tečka hodně, to je minimálně 3 kilometry. Jo, máme nádherný. Tak to mají úplně tutový. My tam máme dobrý starost dělat. Ten tam jezdí na kole, tak on má barák, Já jsem Mokričková, za Svobodná Růžičková, mám 3 děti, mám 10 dvojčata a 5letou holčičku, samý babika. Dělám účetní v takové malé firmě, kde upravujeme vodu pitnou pro domácnosti. Jihlavě? Taková malinká firma s 8 zaměstnanců a dokážeme vyrobit takový velký filtry třeba pro kofolu a dokážeme, já tam dělám učitelní a takovou holku pro všechno. Jinak jsem teda po druhé vdaná. Asi jediná po druhé. Já vím, ale ve prvních, ne po druhých. Takže já jsem za Svobodná Dana Sedláčková, teď Dostálová. Mám 2 děti, 10letou dceru a 6letého syna. Jinak pracuju de facto doma, vlastně máme soukromou firmu, máme autoservis, odtahovou službu, kde pracuju vlastně s manželem, takže jako je to docela zajímavý. Ale myslím, v dobrým slova smyslu, jako každý by se třeba podíval, ale je to výborný, jako říkám, nikdo by to vůbec jako nezvládl, ale bych řekla, že nám to fakt jako svědčí. No jinak já nevím, co bych tomu. A je to ten... A kde bydlíte? Není. Já jsem vlastně tady sama že my vlastně, já že mám takový servis, tak jsem se s ním dostala na telefon, jo, a nevěděli jsme jako o sobě úplně náhodou, jo, a po telefonu jako jsou byla hrozná, jasně, já jsem si ho chtěla brát, Ty Dano, a jak se jmenovala? Růžička, Tomáš Růžička. Tomáš. Ježišmarja, to bylo něco, no, a prostě hold, jako život to zamíchal, ale je to jinak, no. A kde bydlíte? Bystřice nad Trštejnem. Bystřice. My jsme mezinárodní třída. Jak často funguje ta odtahová služba? No, tak to je různý, to třeba v noci vám zavolají a musíte jet. A Dana jede. Já s tím teda neumím, i když jezdím z leda si tím, jako, protože jsem se musela naučit jako i s takýma těma velkýma autama jako jezdit, ale odtahovku teda ne. To ne, to jako to buď tchán nebo manžel. No, ještě to naučit. Ještě to. No to víš, Martino. Je to nejvarný.